Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Video bude takový jako different, jo? To jsem nikdy nedělala, takovýhle koncept videa. Nevím, jak jako to bude vypadat, a jak se bude výsledek, ale bude celým během týdne. Rozhodla jsem se natočit v Itálii kvůli tomu, že bych měla točit verzi v Česku, a to je fakt jako... Já jsem fakt strašně nezdravý, jo? Takže jsem radši natočila jako takhle v Itálii, ale jestli chcete verzi, jakoby real shit verzi, co actually jakoby jim. Když jsem v Česku, tak klidně. Takže jsem jako v Itálii u babičky a jakož prostě vlogy z Itálie mi nepřijdu takový jako záživný, protože jsem na natočila jako 2. Vlastně basically by se tam vlogu nic nezměnilo, takže jsem jako chtěla točit nový koncept, jo. Už tak, takže si video užijte a jdeme začít. Moje ráno začíná vždycky tím, že si dám takhle kávu, jo, takhle bez mlíka, bez ničeho. Tady vlastně to piju takhle, v Česku takhle nikdo nepiju, tady prostě to je special, jo. Hned potom začnu dělat make-up, akorát, že teď to není vlog, jo, takže teď to ani tady nemám ukazovat, jsem trochu zapomněla, takže teď to úplně celý skipnem a jdeme se posunout do chvíle, kdy babička začne dělat jablečný koláč, který je absolutní banger, vždycky, když tam jsem, tak jí donutím to udělat, protože fakt jako ona ho umí dělat úplně nejlíp. Pak přichází čas oběda, tady se fakt posouváme rychle, jo, protože jsem zvyklá ten jako nevlogový koncept, ale prostě tady máme jako oběd, jsou prostě těstobiny, tam je cuketa, lilek, prostě, co tam ještě bylo, paprika, fakt jako všechna zelenina, co se najde na zahrádce, prostě fakt jako full on zahrádka jídlo prostě. Takže to byl taky úplný banger. A mezi tím, co se takhle baštím, tak se zatím upekl ten náš koláček, který jako jsme pekli, takže jsem ho byla poslána ho vytáhnout z trouby já. A tady vidíte, jak jsem trochu jako stragovala s tím, já se jako trochu bojím, když to jako pálí. Ale jako nějak poradit jsem si musela, takže tady jako vidíte, jak vypadá jak nějaká mamka, jo, fakt jako maminka teď. Trošku to připálil, protože jsem jako to měla na starost já to hlídat, aby se nebyl jako spálený, ale jako i tak byl dobrý, jo, ale prostě nemůžete mi dát takový na starost takový jako důležitý questy prostě. Mě tady jsem ho jedla ještě úplně horký, když jsem vytáhla z trouby, protože jsem prostě se nemohla dočkat, jo. A na večeři jsme si pozvali všechny sousedy na pizzu, ale to jsme netočila, to jim, protože jakože já fakt nemůžu to točit, jo. Takhle před sousedama to prostě jako nejde. Tady už je druhý den ráno, já ani už nestíhám mluvit ten voiceover, protože to je fakt jako rychlý to video, ale dala jsem si zase klasický kafe s tím koláčkem samozřejmě. Jen už byl o dost lepší, protože doslova nebyl čerstvě vytažený z trouby a byl fakt jako studený a prostě normálně, jak se koláčí. Ale tady mám fakt jako krusty chopped lidi, já fakt nemůžu tady, oh my days, jak to žvíkám. No to je hrozný, jsem se koukala, jak žeru. Na oběd babička pozvala opět sousedy, takže já jsem to prostě nemohla znovu natočit, jak to jim. Tady na vesnici sousedí prostě jako rodina, se zvou furt na obědy a na večeře a tak, takže mi to trochu jako by ničilo moje plány. Po obědě si většinou dám vždycky kafe, protože ti to pomůže trochu stravit to jídlo a je to takový jako příjemný posezení. Na večeři jsme tentokrát jeli ven, jeli jsme do restaurace, kdy jsem si dala absolutní nightmare jako plate pro picky eaters, jakože fakt jako to bude syrový mořský plody. A tam jsem poprvé v životě ochutnala ústřice, bála jsem se, ale byly fakt mega dobrý, takže doporučuji. Druhý den ráno klasický kafe, jako mám to komentovat, to už jako prostě to je stejný, jo, doklad to snídaně se opakuje. Tak jsem udělala takovou mini sváču, teď to byla moje go-to sváč, když mi bylo třeba 10, jo. A to jsem se tady jedla fakt po každý a k tomu jsem se koukala na pohádky, takže fakt jako childhood memory. K obědu jsem poprosila tátovi přítelkyni, aby mi udělala kuskus s krevetama, protože ona vždycky ho udělala fakt jako absolutně nejvíc go-to, jo. Jakože nikdo ho neumí tak dobře jako ona a já pokaždé jsem tady, tak fakt jako, že jich prosím, ať to udělá. To prostě krevety, rajčata, nějaká zelenina a tak. A je to fakt hrozně dobrý, já vůbec nechápu, jak to dělá, jo. A se jako řeknu o recept příště. Tak nějak večeru jsem si dala tu domácí zmrzku, je mandlová, já jsem nikdy neviděla mandlovou zmrzku, ale tady to je prostě běžný a to je fakt moje oblíbená flavor jako zmrzky, jo. Ale fakt jako v Česku jsem to nikdy neviděla a fakt jako jestli někdo uvidíte, tak si kupte mandlovou zmrzku, fakt je jako mega super. K večeři jsem dojedla ještě trochu toho kuskusu a k tomu jsem si dala ještě takovou jako veganskou takový maso, jo, ale prostě on to ani nebylo maso, ale prostě chutnalo pak jako nevím, fakt divná jako výběr zeleniny tam dali, takže nebylo ani moc dobrý. Po večeři jsme šli s tátou na zmrzku, dala jsem si pistáciou tentokrát. A ráno zkusil 3krát hádat jsem si dala, ano, dala jsem si kafe opět, protože to je prostě tady klasika, jo, černý kafe. A k tomu ten jablečný koláč, který jsme udělali 3 dny zpátky asi. A na oběd jsem měla špagety s mořskými plody, byly tam takový, já nevím, jak se řekne v češtině, v italštině se řekne vongole, a to jsou takový ty malinký mušličky a ty mi vždycky chutnaly hrozně moc, jo. A vlastně si radši tu omáčku a tak lidi, a to jen fakt jako úplný prase. Já jsem se fakt snažila, aby prostě to vypadalo dobře, ale prostě já nemůžu jíst jako. A pak asi hoďku po obědě jsem se dala espresso a vidíte, jaký tam už ta italské jako vibe, jak jsem si ani nenamalovala oči prostě, už jsem taková jako naturální. A pak jsem si dala tady ten cracker, jo. A na večeři jsme si dali tu banger polívku, reálně, jakože ono to prostě nevypadá tak jako vábně, jo. A to fakt věci jako dobrý, jakože fakt po každý. A k tomu jsem měla takhle pizzu, kterou mi táta ráno koupil a já jsem ji prostě nesnědla, protože jsem neměla hlad, ale teď tu vždycky se prodávají třeba většinou v pekárnách a tak. Takže až někdy budete v Itálii, tak si ji fakt kupte, ona je fakt taková měkoučka, jako není to klasická pizza, ale fakt dobrá. A večer jsme šli jako zase s tátou na zmrzku. A ráno zase klasika. A oběd jsme měli ten mikroňoky s rajčatovou omáčkou, která byla asi nějakou jako
smetanu a tak, jakože já reálně ani nevím, co vždycky zatím je, prostě na to vždycky vaří babička, vždycky to je jako dobrý, jo, já nikdy jako nejsem schopná rozluštit, co to je. Po obědě jsem dostala šotla espresso, já se jako pak dívám, že nespím, jo, když takhle tady každý den fakt jako 5 kafe vypiju. Nevím, proč jsem to šotla, jestli pak vařím takhle. A na večer jsme zase jeli do restaurace a to jsme zdali ten obří seafood boil. Já jakože absolutně miluju mořský plody, jakože to je fakt můj oblíbený. Ráno jsme zase šotla espresso a teď je i můj poslední den tady. Odjíždím až pozdě večer, takže nebojte, ještě nebudou nějaký věci. A kdo chce slyšet moji italštinu, tak teď má jedinečnou šanci. Perché dopo le apro dopo non finisco, allora meglio che me le porto a casa. No, každopádně měla jsem takhle studenou rýži, tady se mu říká riso freddo, je to vlastně kyselý salát, ale vlastně je to jakoby studená rýže. Já teda jako to moc jako nemusím, ale jako když to je, tak jako já jsem taková, že jako s ním všechno, jo. Ale teď to není taky jako moje favorite jídlo, jo, tady moc. Pak jsme šli do kavárny na kafe, to jsem si dala tady espresso macchiato. Na večeři jsem trochu jako experimentovala, to jsem dala jako veganský řízek a na to jsem udělala mozzarellu. Jsem si všimla toho úplně obřího pupínku, co jsme začali dělat jako na čele. Ale to bylo moje poslední jídlo tady. Já teď před lítáním prostě moc jako to nechci jíst, protože nevím, já mám si takový uzavřený jako žaludek z toho procesu lítání. A to jsem ještě nevěděla, že zažiju absolutně nejhorší let mého života, ale to vám povím jindy. Takže teď to je konec toho videa, doufám, že jste to užili. Jako i když to bylo celkem jako dost krátký video, mě to jako mrzí, protože jsem myslela, že jako jsem schopná udělat delší, ale ono vlastně nejde úplně k tomu nic co říct, když vlastně jsem to jakoby, nevím, jako neměla jsem k tomu fakt jako slova co říct, takže podle mě, když se natočím jako českou verzi tady toho, tak by to určitě mohlo být o dost lepší, protože bych k tomu měla spoustu jiných věcí co říct. Takže mějte vědět, jestli byste chtěli českou verzi a ta byla i víc realistická, protože to je jako reálně jako jak žiju basically každý den a tady je to taky víc pravidelný to jídlo, je takový jako zdravý, domácí a v Česku to takhle jako není. V Česku jim fakt tak nezdravě a jako hrozně, když taková špatná inspirace, ale jako asi jako obecně jako videa, jako ať už ode mě nebo od kohokoliv, tak jako neberte jako inspo, jo, jakože jako jak se máte stravovat nebo tak, protože prostě to je tak. Prostě nevím, takhle reálně nevím fucking každý den, jo, jakože já bych ráda, ale to prostě jako nejsem schopná. A hlavně jako kdybych tu udělala tu verzi v Česku, tak bych byla schopná točit třeba nějaký recepty a tak, což tady jako nemůžu, protože fakt jako, jak bych vysvětlila babičce, proč jakoby točím to, jak jako vaří. Bavila mě tady to točit, takže jako určitě ještě jako to není poslední video toho typu, protože to fakt bavilo. Takže se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.